Abych byl stručný, neziskové organizace jsou dvojího typu. Užitečné a neužitečné. Užitečné pomáhají lidem. Neužitečné pomáhají sami sobě a většinou se deklarují jako takzvané politické neziskovky. Příkladem politické neziskovky jsou evropské hodnoty, vedené pornohercem Jakubem Jandou. Dalším takovým příkladem je hnutí nebo spíše organizace Děti země, vedená tuším, že ne pornohercem, ale o to jaksi škodlivějším člověkem, který se jmenuje Patrik. Škodlivějším proto, že jak jsme se přesvědčili i tady při obchvatu Přerova, pan primátor mě popisoval, co všechno sváděl za boje s tímto hnutím nebo neziskovou organizací. Takže prosím, abyste mě napříště nepovažovali za nepřítele neziskovek, ale pouze za nepřítele, dejme tomu, jedné části neziskovek. Pokud vím, evropské hodnoty dostávaly dotaci od ministerstva školství, Děti země dostávaly v minulosti dotaci od ministerstva životního prostředí a já v tom příliš velkou logiku nevidím. Naopak vidím v tom možnost efektivních úspor.